Tak můžu ještě, no. Tak pro mě inspirace? Pro mě je to velká důvěra se o někoho opřít. Pro mě podpora, vzájemná podpora. Tahle trojice se dala dohromady skrz Check It Us a naši desetiletou lásku, biznis, který řídíme ve správní radě už 10 let a my se známe už od malička. Maličkou. A Bárče, moje profesorka programování z Masaryk univerzity. Mě určitě velkou sílu dělat velké věci s váma. Mě dává možnost se opřít a inspirovat na další kroky. A mě určitě odvahu, protože fakt ty věci, které se dějou, a když člověk ví, že se má koho opřít, tak jsou mnohem větší. Každý den. A synchronní přátelství, ano, ne? Každý den? Pořád.